Chlapci, dalo nám to dost práce, ale konečně jsme Morera dostali tam, kde ho potřebujeme mít. Teď už zbývá udělat jen poslední krok. Odstranit ho. V jeho části města se krade, loupí, vydírá, pořádá ilegální loterie. Jenom tam kvetou herny a bordely. A co je nejvíc skandální? Drogy? Prdajs! Skandál je, že my z toho nemáme ani dolar! Ale to se všechno změní, jakmile Morela odstraníme. Celá jeho organizace se zhroutí a všichni ti drobní podvodníci, zlodějíčci a kriminálníci se mezi sebou vyvraždí, když mezi ně někdo nevnese pořádek. Dnes nadešel den, kdy se konečně toho parchanta můžeme definitivně zbavit. Jednou provždy! Pauli nachystal plán, jak to uděláme. Jo, přesně tak. Rozhodil jsem sítě svých informátorů a vypadá to, že dneska máme jedinečnou příležitost toho zmetka dostat. Morello má strach o svůj zadek a tak se skoro vůbec neukazuje na veřejnosti a všude jezdí ve svý neprůstřelný zastraný limuzíně. Zavřený jako v nějaký zatracený konzervě. Ale dneska vyleze ven. Půjde se ukázat mezi lidi, půjde mezi smetánku, půjde do divadla. A my tam budeme a taky mu něco ukážeme. Já nevím, není to zbytečně moc riskantní. Ne, právě naopak. Máme jedinečnou příležitost odělat ho na veřejnosti. A všem tak ukázat naši moc. Jo, a uděláme to takhle. Počkáme si před budovou, až skončí představení. Lidi začnou vycházet ven, nastane ohromný zmatek a do toho se vymotá Morello. Tyjo, gorily nebudou mít moc šancí si nás všimnout dřív, než zaútočíme, a pak už bude pozdě. Hlavně na sebe nesmíte upozornit dřív, než se objeví, abychom ho nevyplašili. Takže žádný střílení. Zbraně vytáhněte teprve, až se ukáže. Určitě ho poznáte. Morello chodí furt v bílým obleku. Ten moc lidí dneska nenosí. Takže dohodnuto. Každý z vás si u Vincenza vezme Thompsona nebo Luparu. Dojdete před divadlo na Central Island a počkáte, až Morello vyleze ven. Potom to spustíte. Představení končí v 9 hodin, takže koukejte, ať jste tam včas. Mělo by to vyjít, takže se mi bez jeho skalpu domů nevracejte. Dobře, pane. Tak jdeme na to, kluci. Zdarec lidi, vítám vás tady u módované smetánky. A rozhodl jsem se tentokrát, že to budu hrát malinko jináč, než jste byli zvyklí. Akorát teďka přemýšlím na tu smetánku, že bych si vzal toho pasata, co jsme měli posledně, jenomže on ten Bruno, jako to auto původní, který je přeměněný tady tím, je vlastně dvoumístný. A to vypadá, že tohle je čtyřmístný, což znamená, že bychom v klidu mohli jet tímhle s tím pasatem teda. Dobrá, tak já si skočím teda za Vincentem nejdřív pro zbraně. A pak pořeším teda auto, doufám, že se do toho pasatu vejdem všichni. Vincenzo, dneska potřebujeme pořádnou artilérii. Jdeme si to rozdat s Morelem. No, myslím, že 600 nábojů za minutu, které zvládne Tommy Gunn, je docela slušná kadence. Zároveň bychom se přeci jen měli držet staré tradice a na atentát takovéhoto rozměru použít tradiční sicilskou zbraň. Co mě udivuje, že ta Lupara nemá jiný design, ale to nevadí. Hele, Ralph nemá pro nás něco, třeba, já si myslím, že teda mít nebude. Asi ne. Dobře, tak jdeme zkusit toho pasata, jestli se tam vlezem nebo ne. Protože ten Bruno, úplně původní, je dvoumístný auto. Hele. Kámo, my se do toho Bruna vejdeme ve čtyřech, hezky pěkně. Tak to je o důvod víc používat pasat. Jediná věc, kterou jsem si fakt jako nemyslel, že budeme dělat, a to, že pojedeme na Morella v pasatu, tyjo. Ne. A taky další věc, na kterou si musím dávat pozor, je to, že nesedí úplně textury aut, tudíž můžu do něčeho nabourat, i když se toho vůbec nedotknu, protože ta textura toho originálního auta může být o něco málo širší než tato. A tím pádem, když jedu o něco blíž k třeba lampě, rohu nebo tak něco, tak to kolikrát nabourám, aniž bych se toho dotknul. Což je jenom taková vsuvka.
A taky jsem si všiml, dámy a pánové, že hromada z vás u mě ještě nemáte odběr. Takže pokud mě sledujete, tak tam ten odběr dejte, vás to nic nestojí a mě tím mega moc pomůžete. A další věc je taková, že se pomalu blížíme k Moreloj a já jediný z čeho mám strach, aby se mi jakože... Tamhle jsou! Tome, ten pastar tam nesmí ujet! Nestal nějaký fail a tím failem myslím, že... Aby se třeba Morello nepropadl pod mapu nebo tak něco. Ježíš, co to má za auto, kámo? Tak fakt teď přemýšlím, co to je za auto, s čím to proti mě jede. A ten Bruno moc nejede, ale... Počkej, já tam zkusím dát menší kvalt. Jo, teď už to jede, teď už to jede, teď už je to dobrý. A pozor, naboural. Mě by fakt jako zajímalo, co to má za auto. To je Dacia, nebo co to je? To je pěkný, že do něj střílíte, to je jako fakt super. Tak já tady zkusím nějaký drifty lehký. No vůbec, kam jedeš? A prásk, hezky pěkně. Akorát si nejsem jistý, jestli tohle byl dobrý tah zrovna. Už tam stojí nějak moc dlouho, ale... A jak tam vidím jenom ty mafiány, jak nevidím vůbec to auto, ne? Hej, tak ale... Jedem, kluci, ne? Co to je tohle z toho? Jedem! Hej, tak co tam nacvičujou? Hej, proč couvou? Co to je? Jo, já musím být asi za nima. Už se to začíná pěkně sekat a už to začíná dělat pěkný brikule, ta hra. A to vypadá, že to je Dave, to auto. Ale bože! Mají to pěkně rozmydlený na kedr. Docela si myslím, že bychom mohli dát jiný konec než posledně. Tak schválně uvidíme, jaký konec nám to zandá dneska. Takhle, Pauli, střílej po něm. Já doufám, že nepojede teď na to letiště, protože jestli jo, tak jako je to pěkně v čudu. Nice, paráda, máme jiný konec než v normální mafii a to je přesně to, co jsem chtěl. Tohle jsem se fakt jako dneska, kdyby se mi to teď nepovedlo, tak bych tu kapitolu dal, že nahrát znova a zkoušel bych to tak dlouho, než by se mi to povedlo. Ne, no tak to jo, ten Passat tady jako pěkně driftí. Ty, ale vybral jsem to slušně, ne? Akorát tady je jedna taková nevýhoda, on mi docela ujíždí a mám problém ho dojet. A zase na druhou stranu, jako nemyslím si, že by to mělo být problém, to, že mi ujíždí, pokud mi vyloženě neujede hrozně daleko někam. Jako třeba mimo tu minimapu, tak si myslím, že by to mohlo být celou dobu v klidu. Tak, tady Pauli a sám po něm budu teďka chvíli šutit, doufám. Tak ale jedem, pan Morello. Hele, prásk do něj. Tak. Pěkně ho vykropte. No, jen mu nasypte. Dejte mu co proto. A tady už by se měl blížit ten most, ale ne. Někde. Teď už tam pomalu musíme být. Mě zajímá, jestli v té cutscéně budou i vyměněný auto, nebo ne. A, už jsme tady, konečně. Takhle ti to přijde. Zajímavá část. Brzdi, dělej, brzdi!
Myslíte, že je mrtvý? No, řekl bych, že teď už asi jo. O sakra. No, myslím, že jestli nebyl mrtvý před chvilkou, tak teď už to má za sebou 100%. Tak, Morela máme úspěšně za sebou a můžeme jet do Salieriho baru. Vidím to teda, že to udělám zase stejně, jako jsem to udělal v té klasické mafii, a to, že nejdřív odvezu tady ty dva chuligány do toho Salieriho baru a pak pojedu k tomu Lukasovi. Normálně při stříhání minulého videa jsem si všimnul, že jak jsem jel k Lukasovi s tím policejním autem, mám takový pocit, tak jsem říkal, že jedu za Ralfem, přitom jsem myslel jako Lukase, ale dobrý, trošku jsem se přeřekl, ale takový menší detail. To se občas stává. Prostě moje slovní zásoba není tak úplně ready na to. Asi normálně budu muset začít něco číst, jo, protože moje slovní zásoba rovná se kolo od trakaře, jo, takže asi by to chtělo, abych se sebou začal něco dělat trošku. No, je, hele, už jedem kolem toho Clarkova motelu. No počkej, moment. Ne, dobrý. Mně jenom přišlo, že tam je jiná textura. Možná jenom lehce změněná fasáda, ale jináč nic moc. Ty, ale ten pašík jede, panečku. Ty, ale to fičí docela slušně. Tohle byl hodně dobrý tah si vzít toho pasata. A teď to uděláme takhle. Sem doprava, rovnou do Salieriho baru. Vyhodit ty dva nýmandy. Doufám, že se cestou nikde nerosekám, že nikde nechytnu nějakou texturu něčeho. A nejsou i ty stromy tady jiný malinko, nebo mi to jenom přijde. Jo, už jsme v Chinatownu, neboli ve Strmilově. Tak to už máme kousek, hele, AAčka. A auto. A já bych měl ještě to lepší by bylo, kdyby tady bylo auto SA, protože víte, jak to je. Chcete pekáč do lesa, kup si auto od SA. I když SA auto je skoro to samé jako AAčko, prostě bazary, no. Jsou to prostě šmelaři všichni. Ještě, že tady mám svého pašíka, kterýho jsem dostal od Lukase a nemám ho z žádného bazaru. Sakra! Tak, vy dva vystupte a já jedu za tím Lukasem ještě. Rychlovka. Tak, tady je ta ovce s tím spoilerem. Což je úplně luxusní věc. Ten si ale myslím, že se jedná o vtip prostě programátora, jo, protože když koukám IRL na RSA, tak tam ty spoilery jako moc nevidím, a když už tam jako vidím nějaký spoiler, tak převážně je to na jedničkový oktávce a na dvojkový jako moc ne, no. A když už jako vidím i spoiler na dvojkový, což jsem viděl všeho všude asi dvakrát, tak to nebyl tenhle ten originální, ale... Já si prostě myslím, že se jedná o vtip programátora, aby jako zvýšil povědomí o tom, že existuje i RS oktávka s tady tím stokovým spoilerem prostě. Aby o tom lidi věděli, že když už to nepotkáváte na silnici, tak to potkáte aspoň v mafii. No, každopádně včera se mi povedl skvost, jsem si měnil kolo u auta, jo, tak jsem se jako zvedl Audinu pěkně na haver, víš, jako pohodička. Jo, no, jenom že jsem to dělal na štěrku a ještě ke všemu v kopci a hádej, co se nestalo, kámo. To auto mi normálně huplo z heveru dolů, ty vole. Skurvil jsem si celý levej blatník. Mám v píči levej nábojko, a to se pošefí, jo. Ale to se pošefí, to už jako, to už mám zařízení jináč. Ale fakt jako mě to docela štve, protože ten levej blatník je celý zvohýbaný, protože mi to huplo vlastně na kolo. Což...
Na jednu stranu je docela výhoda a na druhou stranu je to pěkně na hovno. Spíš bych byl rád, kdyby to spadlo na zem. Je... Kámo, co to... No tak to kecáš. Moment, Lukasi? Kde seš? Hej. To je Ford, jakože Escort starý. Ne, to je stará Fiesta. Já myslel, že to je jedničko jest. Ne, to měl, vlastně mám pocit kulatý... ty... Kulatý světla. I když tady v té jedničkové mafii to všechno vypadá podobně. Tak, Lukasi, ukáž, co pro mě máš. Zdar, Tome. Ahoj. Tak co, máš pro mě dneska něco? No, dnes je to malinko ostřejší. A co pak? Ale chlapci mě tady nechali auto, ve kterým se nějakou tu chvilku honili s Poldama. A docela bych potřeboval, aby odsud co nejrychleji zmizelo. A proč jste se ho nezbavili sami? Ale dohodil jsem jim fušku, měla to být tutovka, ale nějak to nevyšlo. Byli malinko naštvaný, tak mi to tady nechali. Co za to? Modernej německý sporťák. No, to za trochu rizika stojí. Jdu do toho. Co mám udělat? Zní to jednoduše. Odvez tohle auto na útesy za městem a schoď ho do moře. Pohoda. Jenže když tě uvidějí Poldové, seš v průseru. Musíš je setřást. OK. Jo, tak co, na co nás tady čeká? A ne, mine, co to máme? To je Touran, nebo co to je za auto, dámy a pánové? To nějak nemůžu poznat. Ale tohle už vypadá nějak hodně nově. Ježíš, proč sedím vzadu? Já chtěl dopředu. Jako tohle auto už vypadá fakt hodně nově. Tohle auto mi sem úplně až doslova nesedí, doslova mě tady mlátí do očí v tom modu. Jako omlouvám se, ale vzhledem k tomu, co vidím, že tady jezdí za auta, tak tohle mi tady opravdu nesedí. Jen doufám, že nikde nepotkám zbytečně bengáče. Že se mi povede to auto z toho útesu schodit na první dobrou, pak si tam ukradnu jiný auto a pojedu zpátky k Lukasovi. Tentokrát to nepůjdu pěšky, jak v té klasické mafii, ale pojedu to autem. Protože pěšky mi to trvalo strašně dlouho a mě šlo jenom o to vám ukázat vlastně, co se stane, když k Lukasovi nepojedete nějakým autem, ale půjdete vlastně celou pěšky. To je tam jiný dialog, že jo. To byl právě to, o co mi šlo, tak proto jsem to tak udělal v té klasické mafii. A vzhledem k tomu, že teď už to víte, co se stane, tak si tam normálně u toho, co to je, u toho majáku, si tam ukradnu auto a pojedu normálně k Lukasovi autem. No se mi to jako fakt nechce chodit pěšky. Tak hele, už jsme u toho majáku skoro. Já se tady snažím jet tak jako opatrně. Teď nevím, co ta frajer dělal. Co to bylo jako za manévr, nebo co to mělo znamenat. Ne. No hezky, paráda. Hele, ještě že tamhle jedou policajti, ale jedou druhým směrem. To je jediná výhoda. Jinak už bych to musel otáčet a jet někam jinam. Abych se jim schoval, když tak. No hele, takže my bychom to měli schodit tady, takhle jo, okej, tady musíme dát neutrál, zase zaparkovat, ano, tak a vystoupit. Tak. Měj se hezky, ty tady nemáš stejně co dělat, ta tvoje textura je prostě moc nová. Tak, nazdar. Tak, vrátit se k Lukasovi teďka. Bylo by to si šlohnout nějaký pěkný auto. Jedničkovou oktávku nechci, to je Falconer, se mi zdá, a je to hrozně pomalý. Co tady jede dalšího? Tohle nevím, co je, bojím se toho, tohle nevím, co je, taky se toho bojím, tamhle je Falconer, ten nechci. Sakra, nemůže tady jet něco lepšího? Třeba trošku? No a tak jedničkovýho Golfa si ukradnu. To je sice Ulver nebo co něco takovýho, no je to Ulver. Ale to mi stačí jenom na to dojetí k Lukasovi úplně v pohodě. Mně o nic jinýho nejde, jenom se potřebuji dostat k Lukasovi.
Tak, jak se tam běhá s tou baseballkou, frajer. Aha, policajt. Pozor, ujděte! Ajajaj. Už je po mně. Ještě, že to je jenom pěšák a nejsou to ty v tom autě, protože ty by mě v tomhletom ulvru asi jako chytili, bych řekl. No fakt jako nemyslím si, že s tímhle bych jim ujel. To spíš si myslím, že by mě policajti s tím jejich autem tak čtyřikrát předjeli, než já bych je jednou dojel, tyjo. Tady není nic extra v téhle ulici. To vypadá, že asi ne, tady je všechno tak nějak furt při starým. Tady taky, to je, tady jsou taky furt ty samý textury, co vydáme, tyjo. No prostě už jsme tu mafii prošli skoro celou, no, takže nevím, co by tady mohlo být dál. Kde je jako zajímavýho, kromě aut. Asi bych to tak viděl. Jelikož mám takovýho tucha, že mapu jsme projeli celou. Tak jako opravdu si nejsem jistý. Hej, co tady dělá můj pašík? Jo a jo, vlastně, já vím, co tady dělá pašík, když my jsme přijeli pašíkem, že jo, k Lukasovi. Já jsem taková jítrnica. Tak, Lukasi, kde seš? No dobře. Kde je ta slíbená německá nádhera? Ten chlápek si tady pro něj před chvilkou byl a odjel. Ale říkal, že si zajde na večeři do Royce Grillu. Je to v downtownu, kousek od Pepeho restaurace. Když si pospíšíš, ještě tam to auto najdeš. Co se to děje? Snad nechceš dneska okrást zákazníka. Tohle je výjimka. Dluží mi spoustu peněz. Když mi platí, platí za předminulou zakázku. Přitom ale dělá buchví, jaký není nobl pán. Tímhle mi tak hleda splatí dluh a já ho splatím tobě. Ale teď už radši jeď. Dobře, díky. Ó, dobře, takže si jedeme pro tu velkou škodovku, co tady stála. Přímě ani nevím modelový označení, co to přesně je za auto. Ale jediný, co vím, že jedeme k McDonaldu. Škoda, že tam není McDrive, ještě bych sám zastavil. Aspoň pro jedno tasty číze. Já vím, že je to tasty cheese, jo, ale pro mě je to tasty cheese prostě. A mám toho tasty cheese tak strašně rád, že už jsem přišel i přesně na to, jakou mekáč používá omáčku do toho burgeru. Takže teď si vždycky akorát koupím jako masičko, koupím si bulky a udělám si tasty ho doma, protože mě to vyjde podstatně levnějc a líp a zdravějc. Než chodit do mekáča. No, hej. Přestaň do mě bourat. Já mám jednoduchý plán, dámy a pánové, hele. Počkej, ale tady byl mekáč, kde je ten mekáč? Tak, doufám, že tam stojím dobře. Že se frajer nedostane ven. Asi ne. Kámo, ale tady byl fakt McDonald. Kde je ten McDonald? Kam zmizel? Dobře, nebudu řešit mekáč, v tom případě asi tady počořím tu škodárnu. Je, hele, policajt. Budu se tvářit, že nic nedělám. Ahoj. Hotovo, policajt vybavený. Já nechápu, ty vole, že on tady vždycky musí takhle přiběhnout. Tady jsem to auto ani nekrát, tak jako... Co po mně jako běžel frajer? No, to je jiná škodovečka, tohlensto. Po co, že se mi povede to při první příležitosti někde převrátit. Kámo, to jiný peklostroj. Na co jsem to tady zase narazil? Počkej, a je to jenom pro dva, anebo pro čtyři lidi, jako ten Passat? Myslím, že to, ne, tohle bude jenom pro dva. A nebo kdyby to bylo aspoň pro tři? Počkej, nejde se podívat nějak dovnitř do auta, ne, je to jenom pro dva. Škoda, nevadí.
Když teďka stejně nevím, co nás jakoby že čeká za mise, i když před chvíli jsem dohrál klasickou mafii, jo. Teď jsem zase u smetánky Bastardce, ještě s tím smetánka, jo. Takže, už si zase nepamatuju, co tam je dál za mise. Ale skoro bych to viděl, že tam budou doutníky, banka a konec. Ale počkej, teď my půjdeme ještě vlastně do té galerie. Tam by taky mohly být třeba malinko předělaný obrazy, textury, něco. Já jen doufám, že ty obrazy budou předělaný jakože správně a nebude tam nic, co bych musel cenzurovat. Pane Bože! Pane Bože, pozor! To by byla jediná věc, co by mě tam opravdu jako naštvala. No, my jsme teda v Salieriho baru. Už pomalu, ale jistě, což znamená, že z tohohle dílu by to bylo tak nějak všechno, dámy a pánové. Takže pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte tam hodit palec nahoru, po případě odběr, kdo nemáte. No a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videjka. Takže zatím, zdarec.